Agent mi řekl, že by byla možnost se vrátit tady do Vítkovic, a tak jsem asi neváhal ani, no, protože hrát extraligu ještě doma je super, jako, takže. Hokejově mi dala to, že vlastně tady jsem předtím nedostával úplně tolik prostoru, takže jsem se tam rozehrál. Hrál jsem tam o dost více a takhle, a co mi ještě dala, je to taková jináčí soutěž, no, je to hodně ofenzivní liga a tak, no, proti tady, přijde mi to, že tady extraliga je defenzivnější dost, a prostě jsem se tam tak rozehrál, hodně jsem viděl i kus světa, jak to funguje v Rakousku, různé i nehokejové věci, jako je, nevím, zázemí jejich a různě takhle, takže jsem hodně rád za to, že jsem to mohl vidět aspoň na ty 2 roky, a kdybych si tam měl někdy vrátit, tak bych asi neváhal. Nemyslím si, že to bude problém, je to prostě jenom něco jiného, ale není to úplně tak, že bych tu ligu nikdy nehrál tady. Byl jsem tady, nevím, ty 3-4 roky předtím, a nemyslím si, že to je problém, jsem zase už trošku, a řekl bych, možná vyspělejší tady v tomhle, že ty přechody budu zvládat daleko lépe. Věřím si, že bych byl, že jsem toho schopný. Nechci si nějak nakládat nebo znít na myšleně, ale spíš jde o to, že si daleko víc věřím v to, že jsem schopný tady třeba hrát. No, možná i toho lídra nebo něco takového, jo, že nevím, jak to říct. Být prostě oporou, základní nějaký ten. Tohle si věřím, no, tohle od sebe čekám letos, že chci už konečně ukázat nějakou pořádnou sezónu tady v extralize. Je to hodně velká motivace, konečně jsem taky doma, zase nejenom, nebo jako rodina, všechno tady toto, takže a hlavně motivace pro mě, chci tady fakt ukázat, že na to mám, abych hrál dobře. Jo, tak bodově se dařilo, ale měl jsem taky fáze sezóny, že ze startu mě to moc nešlo a takhle. Ale myslím si, že minulý rok, co jsem i pozoroval na sobě, jsem tak jako, že spíš trošku se změnil v hlavě. A doufám, že to přenesu do tohohle roku, že budu mít konzistentnější výkony, což už bych i v mém věku asi měl mít. Ale fakt jsem to pozoroval loni, že takhle jsem se změnil asi nejvíc, jo, v té hlavě spíše, no. Co na to říct, tak je to prostě, je to super, když nějaká taková legenda je na střídačce a předává ty hokejové zkušenosti, jako, no. Bylo to fajn, že bylo vidět, že někdy prostě dával tomu volnost a takhle, ale co se týče těch hráčských věcí, tak jo, přišel, něco třeba řekl, věc, která by mě třeba tak nenapadla, tak. Takže je to vždycky fajn, když vám někdo takhle může předat zkušenosti. Jo, tak trošičku nervák, no. Ale zase to k tomu patří, no. Byl takový celý život, co vím i podle knihy, takže je to prostě jeho osobnost. Tréninky zatím je takový začátek, takže nic zatím náročného, ale myslím si, že se to rozjede a tak je asi zase jako super, si myslím. Začátky, já jsem začal úplně, první začátky byly vlastně ve Frýdku, to nebyla ani přípravka ještě, tam jsem začínal bruslit, no a pak jsem začínal jezdit už do přípravky do Ostravy. A už jsem tady zkysnul, no. V dětství vždycky se mi líbil, já nevím, Ovečkin se mi líbil, a ještě úplně v dětství to byly asi ty vítkovické, no. Vítkovičtí hráči, že jsme chodili hodně s tatíkem na hokej, tak já nevím, kdo tady býval. asi Bagr, no, to by měl být.
V dětství vždycky jsem měl rád Pittsburgh, tak asi tohle, no. I Boston. Teďka... chtěl bych samozřejmě vyhrát něco už, jakože nějaký pohár, ještě v seniorské kategorii nemám nic takového. Kdyby se to povedlo letos, bylo by to skvělé. Takže nějakou už prostě nějaké vítězství, nějaký tady toto a z osobního hlediska mít už konečně taky tu pořádnou sezonu. No. Momentálně 14. Změna, tak já jsem to tak, měl jsem už 14 už předtím, třeba v juniorce někdy. Ne tady, ale jsem byl v té Americe, takže tak a já to tak asi střídám, no, ta 15. Chtěl jsem to zkusit změnit, mám tady takový restart prostě, takže jsem to chtěl začít znovu, no. Kde hraju rád, ty prdě, to nevím. Kde se mi hraje dobře? To je těžko říct, nevím, nedokážu říct teďka, fakt. To vždycky v Liberci asi. Tak tady to je určitě Třinec. To. A taky na s Kometou to takhle cítím. Ale jsou to jakože super zápasy. A s Ebel byly super zápasy z Vídní. To bylo velké derby vždycky.